Budeme hrát společenské hry a žužlat cukrlata. Neznám příjemnější zábavu. Jsem vášnivá. Tak vášniví posluchači podcastu Žužlat cukrlata. My už jedeme. Tak jo, tak krásný, dobrý den a večer a noc. Nevím, kdy nás posloucháte. Předvánoční čas. Myslím si, že to vypustíme ještě před Vánocema. No já jsem chtěl říct, že byste si k tomu měli tady dát vaječňák, protože my taky pijeme vaječňák. Je výborný. Lépe řečeno ho vylizujeme, protože je dost hustý. Teď nebylo to lascivní? To je všechno, co říkáme. Tak je takový hustý z Myšáka, prosím vás, Žužlat cukrlata, reklama cukrárna Myšák. Očekáváme 2 litrový vaječňáky. Pro každýho. Ano. Takže doporučujeme. Dnešní díl bude takový tematický, ale na začátek se podíváme zpátky do minulosti, pár týdnů. Aktuality. Tak. A drby. To mají posluchači stejně nejradši, ne? No nevím, no. Já si to aspoň myslím teda. Jako já třeba, kdybych to poslouchal, tak já ano. Protože já taky. Mám rád jako takovýhle ty věcičky aktuální a rád si je poslechnu. Aktuální taky. drby prostě. Tak. Takže, proběhli český slavíci. To už nejsme moc aktuální, ale stojí to za to, ne? Stálo to za to, kdy byli vlastně? Podle mě je to tak 14 dní. Jo, asi jo. No. Takže než ty to nasadíš, tak to budou 3 týdny, takže pravěk. No, takže měsíc. Ne, já to chci do týdnu nasadit. No tak mě by zajímalo, co si jako o tom posluchači myslí, ale to se asi nedozvíme takhle. To se asi nedozvíme. Tak co si o tom myslíš ty? Tak, mě to vlastně bavilo do té doby, než asi po prvních 15 minutách se z toho stala masírka Leoše Mareše a no to každopádně, ježišmarja. Jeho O2 Aren. Ale to bylo jasný už od začátku úplně. Když jsem viděl seznam jako vystupujících, tak mi to docvaklo. Jako možná, když člověk nesleduje, co dělá Leoš Mareš, tak mu to nedocvakne, ale bylo to smutný. A vlastně já jsem se díval, prosím vás, Leoš Mareš tam říkal, že O2 Arena Heleny Vondráčku je vyprodaná. Ale to všichni vědí, tohle kauzu. A ona stále není. Ještě si to můžeš koupit. Ty jsi koukal, takže, jo? No. Takže já už jsem koukal, že lidi to přeprodávají na facebookových stránkách, takže ono vlastně stále, to bude jak perpetuum mobile, ta Helena, takový jakože, i když si to vyprodá, tak furt se zase objeví. Takže se to cyklí. A podle už by nám to určitě vysvětlil, jak to vzniklo. Tak, určitě to nemyslel zlé. Ne, určitě ne. A O2 Arena Moniky Bagárové vysněná taky není. Ta se stenčuje, za chvíli bude mít jenom 2 řady. Ano. A 3 místa na stání, tak. Kde budou Bendigovi. A ten tam bude jako host, ne? Nebude? No, ale pak si půjde stoupnout do obecenstva, aby tam někdo stál. Aby to bylo jako plný a do a Marika Gombitová přijede podle mě po 6. už do O2 Areny. Ale tu neprodukuje Leoš, ne? Ne jo, to bych se rozdivil, podle mě. Já nevím, jo. Myslíš? No, nevím. No. Ale každopádně, co říkáš na výsledky? Myslíš Slavíka? No. No, tak jak bych to shrnul, no. Tak je to takový, jako když umřel God, tak je to takový překvapivý velmi, ty vole. Nevím, tak já nenávidím skupinu Kryštof, neznám všem Kryštofa, ty tam byli furt na tom pódiu, v tom modrém hacafraku. Jo, no. S těma knoflíkama, na to se nedalo koukat. A jako, kdo tam ještě byl? No Kabáti ty taky už vyšli z hrobu. To jsem třeba vůbec nečekal, že Kabáti vyhrajou. Já to teda čekal, no. To vůbec jsem myslel, že už jako se a to pak třeba posunulo. jsem jediný, co bych jako tak snes, jako vizuálně i posluchově jsou Miraj, který tam nebyli teda. To bylo moc hezký ten vstup z Pardubic. Asi. Jo, myslím, že někde takhle. To bylo takový jako roztomilý, no. A to bylo přetočený, ne? To bylo live? Ne, to bylo live. Myslíš? To bylo live, určitě. No, pak tam nějaký ty hip-hop, deep něco, to byly na nějakých hajzlech. Ale to vyhrál ten Kalin, ne? Asi ano. Jo, a to mám rád. No tak v pořádku, jako mě to nevadí, a pro něho jsem i hlasoval. Ale bylo hlasoval jsi? Samozřejmě, že jsem hlasoval, mě nalákala výhra Mercedesu, ale bohužel ho vyhrála nějaká paní. No, tak třeba příště. No, nevím. No a jinak, co tam ještě bylo? A zpěvačky, no tak já nevím, no. Já jsem byl rád za Moniku Absolonovou, protože nikdy nevyhrála a slušelo jí to a ona je taková lidová, taková milá. Já myslím, že slíbila všem Vánočku za to, že pošlou hlas, takže letos to bude mít holka náročný. A že se dají panáka v kozičce, což je bar
Že v dlouhý ne. Ty děláš oslý můstek už? Dělám oslý můstek. No, tak ještě ale ještě ne, ještě pokračujeme. Naznačili jsme. Vlastně oni už to vidějí z toho, z coveru. Jo, no to je pravda. O čem bude téma. A co říkáš na těsnotu mezi druhým a prvním místem? No mně přijde, že byl dress code na první místo jako bílý hacafrak a černý vlasy a že jako holky nevěděli, která bude první, tak si to pro jistotu vzali v obě. Aby se nehádali. No ale ty si přišel s čísly. Ano. A tam bylo velmi zajímavé, že je tam rozdíl kolik hlasů? Nějakých 298. 298, což je jako hustý. Takže 300 hlasů rozdíl ale to teda mezi nebylo jenom místem. No, ale i mezi absolutním slavíkem. I absolutní. Oni což byli je vlastně strašně málo. Oni měli nějakých kolem 60 000 hlasů a Ztracený měl třeba, který vyhrál zpěváka roku, měl nějakých 30 000 hlasů, takže ten souboj fakt byl mezi... Kolik se vejde do jednu lidí? Asi 20 000. Jo, dobře, tak hlasoval i někdo navíc. No právě, že ne. No, když on měl 2 vlastně, 30. No, tak to je ne, 3 měl, ne? 3 dokonce. No tak některý lidi šli možná 2krát, viď? Asi možná, jo. No. A ještě bych se rád vyjádřil k nějakým outfitům. Pojďme do toho. Nemyslíš můj? Ne, tak já jsem neviděl, co máš na sobě za pyžámko, když jsi to sledoval doma, ale... Jo, během toho večera. Já myslel dneska, teďka. No a teď je to v pořádku, jo. tak venku chčije, viď? No, ale musím říct, že mě fascinovala paní Charlotta, to nevím, co je za exotku. Já jenom tu ženu furt vidím někde a vlastně vůbec nevím, co dělá. Ona to je jako reperka, ne? Jo, no tak potěž pánbu, to bych chtěl vidět teda. Ať se na mě nikdo nezlobí teda, pokud jí má někdo rád, ale... Jo, ale ona zpívá v tom. V čem? V nějakém muzikálu s McDonaldem. Možná od toho Matušky? Lásko s Bohem lás? Ježe, jak se to jmenuje? A co tam pro vás zpívá? Jak se to jmenuje, ten muzikál? Tu jeho manželku, nebo? Já nevím, co to, já vůbec nevím, co je děj. Ach bože. Ale je to z písniček Valdemara Matušky. No, když jsi zmínil ty muzikály, jo, já tady musím říct svůj objev. Já jsem objevil muzikálovou scénu v Plzni, kam jsem teda ještě nejel, ale už teď jsem se zamiloval. Je tam nový Ježíš, jsou tam 2 noví Ježíšové. Ježiši, ale ty jsou tak hezký. Jo, jsou dlouhovlasí, veď. No, jsou takový jako, a jsou takový mladionky a podle mě... Přišli mi jako dvojčátka, že jsou si hodně podobný. Jsou moc roztomilý, no a vůbec je to tam takový povedený, že jsou tam jako takový, no, jedu to vyzkoušet. Takže nám dáš vědět? Dám vědět. A... Kdyby to někoho zajímalo, pořádají jistě i zájezdy z jiných koutů republiky. To zrovna, když jsem mluvil za tebou, tak tam paní šli na Hlaváku, tak povídali, prosím, v kolik máme v tom kalichu? Ježiš, no, tak holky přijeli. No, asi jeli na Slunce seno. To je v Karlíně. Aha. Kalich je, tam je podle mě biograf Láska. No, tak to je taky moc pěkný. No, to jsi viděl? Ne, to jsem neviděl a ani to vidět nechci. Já se toho bojím, že jako ta scéna Kalich a tyhle ty jako Broadway a nevím, bude špatný, no. No a ještě jsem chtěl k těm outfitům se vrátit, ano takže to jsme probrali tu Charlotu, že Ondra Brzo Bohatý mě neuvěřitelně na nervy, jak měl celou dobu ty brejle. Sluneční. No, já nevím, jestli má zánět spojivek, nebo jestli zánět spojivek. To byl image, ale nevím, no. A i ten vtip Stephanie Richbich tam na balkoně na začátku, to nevím, jestli bylo. Ano? Že ti skáču teda do toho, ale my jsme úplně zapomněli na aferu s Moukou. No to jsme se samozřejmě dostali, to byl outfit nejvíc. Tam si chtěl dojít. No tak když si já se teďka uvědomil. Když si vzpomenu na to, jak se jmenuje ten pán manažer? Čeho? No, pana Bendíka. Jo, Raymond, Lukáš. No, tak ten tu šachovnici, jak měl, to bylo moc kouzelný, musím říct. On jak je široký, jak je dlouhý, tak ještě ty kostky to podpořily. A pak ten Robocop s tou Moukou, to bylo taky moc pěkný. No, ale ta kauza. Co z toho vzniklo? Já furt nevím, co si o tom mám myslet. Nebylo to domluvený, nahraný? No to si myslím, ale jakože proč kvůli tomu dělali takový teátr? No nevím, protože jsme vymklo z rukou a nečekali, že se policie bude k tomu, že se tím začne zabývat sama od sebe policie. Jako upřímně bych taky nečekal, že se tím policie začne zabývat takovou píčovinou. Že zaznamenali v médiích rasistický, a přitom tam prý rasistického nic neřekl, což je vidět i na videích, že tam vůbec nic nevykřikuje. Ale co rasistického, co pak někdo jako dneska někomu vadí Romové v dnešní situaci, když všem vadí Arabové? Já myslím, že už jsou Romové, všem jedno. No. Takže to bylo jasně sehraný a nevím, no. Myslím, že bylo lepší jako mlčeti zlato, než jako dávat 40 postů o tom. No jasně, no. A ještě potom, když vyšly ty videa, kde teda chlapci se znali evidentně z nějakého baru. No, přesně. A já se třeba, já mám takovou jako teorii, že chudák ten Honza Bendík mě přijde takový hodný, že on o tom třeba ani vůbec nevěděl. Že jako, myslíš? Že možná mu to udělali za zády, aby jako on byl věrohodnej a já nevím. Tom nevím.
tak jako manažeři dělají různý věci, že? Mimochodem, teďka jsem viděl 13. komnatu. Ano, vokom. Byla tam Šárka Vaňková, pamatujete si na Šárku Vaňkovou, první superstar, druhá byla za Anetou. Tak první nebo druhá? První superstar a ona byla druhá za Anetou. No a ona tam vyprávěla o tom, že teda prošla domácím násilím. Jo, to jsem něco zaznamenal v titulkách. A bylo něco to se strašně žehličkou, jako, ne? Taky, že na ní držel ten chlap žehličku. Bylo to strašně takový silný, ale jak když jsem tak jako vzpomínal, tak já si pamatuju jenom, že jejím partnerem byl Daniel Hulka. A žádnýho jinýho jsem nikdy jako nezaznamenal. Tak jsem celou dobu přemýšlel, jestli na ní držel tu žehličku Hulka. Ona měla ještě nějakého staršího, ne? Pána. No tak ten už ji neudržel. Ale ne jako mediálně známýho. Nevím, tak někdo prostě, a bylo mít teda líto, a ona je taková roztomilá furt. Ona je taková, jako bych řekl, něco jako byla Bartošová. No ona je Takový asi typ. Inteligentnější trošku. Jako asi jo, ale jako něco jako by v úvozovkách Trošku, teď jsem mi urazil. princezna. No je taková. Nebo snažili se to z ní udělat v Superstar. No, takže to bylo tohle a ještě něco tam měli v tom Superstar, teda v tom Slavíkovi. No byli docela vtipný, Háma s tím. No já právě nevím, chvílema jo, ale pak už mě to lezlo taky No na pak už to bylo trapný, no. Víš, já si furt říkám, proč to nemůžou dělat jako na úrovni, jako... No, pak tam přijde Krištof, ty vole, v tom hacafraku modrým a ta úroveň klesne o 50%, no. A mě to ani docela nevadilo. Co, ten hacafrak? Jako dobrý, nebylo to jako vymyšlený, ale nevadilo mě teda, že měl kabelku. A kabelka, ta byla příšerná teda. Jako byla, ale nevadilo mě Říkal, to. že byla pánská, viděl jsem nějaký záznam, no nevím teda. Neuráželo mě to. Mně to teda přišlo hnusný. Mně to přišlo hnusný. Já bych ho do toho neoplítil. Jako vypadalo to, jak když spíchli prostě plátínko narychlo. Ale ono to asi bylo nějaký luxusní, ale fakt mu to neslušelo. Měli to radši v tom síťovaném tričku, co nosí furt. Jak měl na tom ve Stardance. No. Stardance nesleduju, takže k tomu se vyjadřovat nemůžu. Já taky ne, ale vypadl Maršálek. Jo, cukrák. což myslím, že je docela dobře, protože mě taky les na nervy. Hele, v tom posledním, já vždycky to vidím, na mě vyskočí nějaké jako fotky z toho finále. Ano. A on měl na sobě teď nějakýho Obelixe, jako jo, kostým, vlastně, nebo co to ano. bylo, to jsem na to koukal, jako proč mu to udělali. On to byl nějaký filmový večer, ale netančil, myslím, jako on tancoval Robin na Hood, písničku Milionář z chatrče, J-Ho. A co to mělo, co Já společného nevím, tenhle asi, outfit že s si Milionářem z tak chatrče? oblíkají domorodci. Já jsem někde slyšel, že jako Česká televize šetří a recyklujou ty oděvy, takže možná pravda. už to měl někdo na sobě a jedinej objemnej tenkrát tancoval na Robina Hooda, tak to dali tady na J-Ho ještě. Nevím. A škoda, že se s tebou nemůžu pobavit o Big Brotherovi, no. No to bohužel nemůžeš, Kdybych ale se můj tě názor zeptal, na to je, že je typuješ to na pěkná vítěze. pičovina teda. Jako občas se na mě vyskočí, tak mě fascinuje vlastně, že si... Ale já chápu, že vlastně ti to baví, protože na to koukáš od začátku, ale když takhle to nesleduju a vyskočí na mě, že teda tady masturboval ty vole s něčima trenkama, pak že teda vlastně nemasturboval, že to bylo nahraný a pak teda zase, že jo a já nevím. Jako jo, je to trapný, ale já to beru jako volnočasovou zábavu, který vypnu mozek, no. To každopádně. A oni taky vypírají mozek dost ty soutěžící. A mě to prostě baví. Jakože já jsem posedlej už od vyvolených a tohohle. Ale jo, ale tak to bylo takový kouzelný ty vyvolený, to byli reální lidi, tohle jsou zase nějaký takový... Jako... No aktuálně no, mně to přijde, že to jako dost jako vystihuje ty lidi, kteří jsou jako v mém okolí. Tohle, co tam je? Buď jsou labilní, jo, takhle. Nebo jsou to namakanci potetovaný, nebo to jsou trans lidi, nebo to jsou prostě paní, kterým je kolem 50 a myslí si, že jim je 20. A mě to tam jako všechno jako tak nějak A to přijde... myslíš, že jako reprezentuje společnost? Že jako v té společnosti aktuální. Už není nikdo jiný? Kolem mě jo. Byl tam i takový, jakože ten větší to mě zajímalo, kde se pohybuješ, teda ve fitku a v práci, tak chtěl bych vidět vaši práci. No, tak jsem tě teďka popsal ty lidi. Takže takhle. To je úvodní okénko asi. No ještě bych rád zmínil, že teda se to natáčí v té Bukurešti. A já jsem byl v Bukurešti. Prosím vás, jeďte tam, pokud chcete zažít rok 81. Počkej, fakt je v Bukurešti? Bukurešti. Fakt je v Bukurešti. Ta vila stojí v Bukurešti, prej. A byl jsi tam? Tak nebyl jsem u vily tady Big Brothera, ale byl jsem v té Bukurešti a opravdu je to jako 80. Mám jednu takovou perličku, že jsme šli z jednoho eventu do hotelu, který byl úplně někde mimo a šli jsme okolo takového jako domečku u dálnice, který vypadal jak veřejný záchodky, ale byl obehnaný plotem a ostnatým drátem.
A já jsem samozřejmě zavtipkoval, ha, Rumunsko, tady se určitě prováděly gay orgie, že jo? Tak to zavřeli za ostatný drát, no a my jdeme okolo a tam je nápis gay a telefonní číslo. Takže já jako přemýšlím, že opravdu možná mohlo to být? něco bylo pravdy. No jinak nevím, jaká je tam teda gay scéna v Rumunsku, ale hája hej, to byli Rumuni, ne? Já myslím, že jo. To byli Bulhaři, ne? Podle to byli Rumuni. Ale to je jedno. Ale Každopádně je to myslím, že takhle to tam probíhá do dneška a myslím, že pokud je tam gay bar, tak by mohl vypadat jako tenkrát, když jsme ještě nebyli na světě. A ty volně přecházíš Já volně přicházím, do ano. dnešního tématu. Tak mi to došlo. No, Yeah. Ano, přátelé, dnešní téma jsou gay bary, gay kluby a podobně. Ano, a my máme bohaté zkušenosti. Máme bohaté s nima, zkušenosti. Takže to bude pestré téma. Takže to bude pestré, máme ještě tak 40 minut. Ježiš, co budeme o tom povídat? Nedáme Dobře, ještě tak nějakou 30. aktualitu? A já mám tradičně na úvod otázku. Ano. Pamatuješ si na svou první návštěvu gay klubu? Ty jo, vlastně, no nebyl to úplně gay klub, ale pamatuju si vlastně na svoji první návštěvu travesty klubu. To můžeme To mě bylo taky asi brát. tak 16 Mhm. a byl jsem na Spodním Žižkově. To je co? No je Horní Žižkov, ten je takový jako, tam jsou vinohrady, tam je to takový cool, pak je Střední Žižkov, tam je to takový půl cikánov, půl jako luxus, a pak je Spodní Žižkov a tam je to hodně divoký a vždycky bylo. No a na tom dolním Žižkově byly právě tyhle ty kluby. Do dneška jsou tam videokabinky třeba. Jo. Víš, kde Pornokino. No a jednou se schytil, Sabinovka. viď? No. No tak to je známý. No takže tohle bylo naproti a tam je takový vlastně dům, který předělávají na nějaký taneční konzervatoř nebo něco takového, teďka to tam budujou, je opuštěný, ale dřív tam byly tyhle ty kluby. Takže tam já jsem v 16 letech byl zavlečen a bylo to boží. Zavlečený. Tam jsem se Tím. nějakýma kamarádama staršíma. A tam pouštěli už, jo, takhle. Já jsem byl tenkrát na brigádě v drogerii a starší prodavačka měla přítele a ten nás tam vzal. Jo. No a bylo to super, tam jsem poprvé prostě, oni to nebyli drag queen, oni to byli prostě Já vím. takový ty Dřív to český, tak bylo, no. Možná ty, i s vousama ještě. prostě tlustý s vousama, ale když se mi prostě Hanička Zagorová sedla na klín, tak já jsem byl v 7. nebi. Chtěl si podpis. To jsem úplně nechtěl, ale myslím, že jsem si s ní zanotoval pár not. Jo. Úplně tě vidím. No, a to jsem ani nepil, pozor, protože mi bylo 16. Tak to bych nedal. Ale tak víš co, ty endorfíny z té návštěvy. Asi jo. No ale to bylo poprvé a naposledy, co jsem vlastně v něčem takovém byl a bylo mi to líto, já bych normálně šel i teďka se pobavit. Mě by to asi bavilo. Na travesty nebo na drag show. Jo. Asi si myslím, že by to bylo dobré. Já vůbec nevím, kde to v Praze je, Já vůbec taky nevím. ale šel bych. Jako vím, že se něco koná v rámci Prague Pride. Tak jsou No tak nějaké to je jednou za rok, vystoupení. Uherský. Jo, kecám. Na Instagramu sdílím většinou nějakou takovou akci, a teď vůbec nevím, Pink Bus se to jmenuje? Myslím, že v jo. autobuse? Ne, je to v Akropolisi. U Palác Akropolis. Ale jmenuje se to Pink Bus, takže tady dělám neplacenou reklamu. Ale to já bych zašel, pojďme tam. No tak já příště, až mě osloví, jestli zazdílem, tak mi dají. A to je taky ale Oni mi jednou za dávají rok, ne? Třeba 2x, 4x do roku. Jo? Mhm. Tak já bych šel. A většinou mi nabízí, já jsem vždycky říkal, že mě to většinou vyšlo v termínu, kdy jsem fakt nemohl, takže Jo, se mi zazdílelo a tak nic jsem za to otázka, jestli nechtěl. budeme moc, no. Takže teď budu chtít. No, ale tak to bylo poprvé teda. A na první svůj návštěvu gay baru si asi nevzpomenu úplně. To asi nedám. To já si úplně pamatuju živě. No tak povídej. To jsem ještě bydlel v Hradci, měl jsem přítele, Aha. kousek od Hradce a ten měl kamaráda v Pardubicích. Víš koho? Ne. No, to je jedno. Počkej, teď mě to zajímá. A víš, já nechci Kamaráda v říkat, Pardubicích, co to tak bylo ty pro mě. indici. Cesta z Vídně. Jasně. A že teda pojedeme poprvé, pro mě poprvé, oni už byli, poprvé do gay klubu. Takže jsme jeli do Prahy vlakem z Pardubic a šli jsme do Valentína. To bylo ještě Valentino na Vinohradský. Já byl úplně v 7. nebi. Já jsem v životě to vlastně neviděl, nezažil. Najednou jsem byl v místě, kde prostě jsou samý gayové. Jo, byly tam i nějaký holky, kamarádky. Možná i jako trans lidi, ale nějak jsem to neřešil. Trans lidi, já si tam vůbec asi ještě v té nepamatuju. době asi ne, veď. Ale byl jsem vlastně, že jo, byl tam normálně ten bar, nebo takhle nahoře úplně byl jakoby kavárna,
Pak byl bar a pak bylo ještě 3. patro, myslím, kde byla jako spíš taková ta taneční jakoby scéna a hodně tmavá. No. A pak tam různě byly darkroomy a takovýhle věci. Darkroomy byly tam? Mně přijde, že tam byly hodně tmavý hajzly. No to taky, ale počkej, a tam běželo porno na obrazov. Ne, na těch hajzlech bylo v okno a ty si mohl z toho darkroomu koukat na ty hajzle. Jo, to se nepamatuju. No aha, tak tohle si nepamatuju. To podle mě normálně lidi nevěděli, protože by tam nechodili na ty mušle. Aha. Myslím si, že to tak bylo. Ježišmarja. No ale každopádně, že jo, tam byla pak taková místnost, kde se jako mohl sedět třeba, dívat se na televizi, kde běželo porno a třeba tam honit. Jako. Tak tam já jsem nikdy nebyl v té místnosti. No mě tam vzal přítel. Milej. Tak. No ale vím, co že jste tam dělali, kluci? No, líbali se. Ježišmarja, to jste mohli dělat taky na parketu. No jo, chtěli jsme mít soukromí, protože tam bylo málo lidí. Ty vole, tam bylo nejvíc narváno v té místnosti, ne? Nebylo právě, že ne. Takže to bylo takhle, no. A to si pamatuju, jako, že to mě hodně bavilo, no. No ale pak nejhorší bylo, ještě než jsme bydleli v Praze, tak ty cesty domů, jako třeba kolem 3 ráno, už jsem většinou, jako už byl zralej jít prostě domů. Aha. To mi bylo, já nevím, 20 asi, jo. Jsi začal brzo být sedl. A no. A to bylo hrozný, že jo, než jsme dojeli třeba pak do Pardubic, první vlak jel třeba o 5:30, takže jsme kolikrát spali už i no počkej, a ty na Hlaváku, že jsi u někoho přespal vždycky? Já jsem byl zadaný většinou. No to nevadí, ale tak já jsem třeba bral lidi domů, aby tu přespali. Ne. Jakože ne, aby tu přespali ale jako se mnou v posteli. My jsme tady neměli kamarády, my jsme jezdili všichni z těch Pardubic nebo Hradce. No ale tak já jsem tam taky jako potkával random ty lidi. Jako pak, když už jsem se přestěhoval do Prahy a už jsem byl v Praze, tak jsem jako šel zpátky někomu, no, i když jsem mohl jít domů, nebo jsem někoho vzal k sobě domů. Ale to byly zase jiný zážitky. Já bych mohl jmenovat, kolik tady bylo lidí známých. A to jsme i k někomu chodili, teď si vybavuju, že jsme šli s tím kamarádem k nějakému režisérovi na domů. A tam nás nechal jenom přespat. A to, že jsem z něho byl hodně mimo. A možná tenkrát ještě... Jakže si tě líbil, nebo jako? A tenkrát nebyl ještě sociální sítě nic, ani WhatsAppy. A kdo to byl? To byl ten pobožný režisér? Ne. Stroška? Ne, to byl mladý kluk, jakoby třeba, já nevím, o 10 let starší než já, tak dejme tomu, že tenkrát mohlo být... Takže teď je mu 60. Ne, mohlo mu být 35, mě třeba 25. Jo, no, jasně. A vím, že tenkrát jsem mu dával e-mail a on mi dával... Volný.cz Ne, seznam. A on mi dával svůj a myslel jsem si, že jako... A já jsem mu hnedka psal, že jo, a už jsem mi neozval. To spadlo do spamu určitě. Doteď to tam má. Takže tak, no. Hele, a já si na Valentínu pamatuju jednu hroznou scénu, nebo... Já vlastně si moc nepamatuju z těch klubů. Valentino to jsem vždycky navštěvoval až po Termixu. Já jsem to měl takový, že jsem vždycky šel do Termixu, tam jsem to měl rád, tam jsem se ožral a pak mě někdo zatáhl do toho Valentína, který už jsem neměl tolikrát. No a... Ono bylo Valentino takový pro mě vždycky jako špinavější. No, že jo? Ano. A i ty lidi jako tam byli takový jako spíš typ e-boys a typ Grindr byli spíš Termix. Jo. Tak bych to popsal. Jinak musíme říct posluchačům, kteří nejsou z Prahy a neznají tyto dva kluby, že jsou na Vinohradský, kousek od sebe, řekněme, já nevím, 400 metrů, 300 metrů od sebe. No, to 400. Ale je to úplně jedno. Prostě směrem z kopce dolů. Aby pochopili, že to je kousek od sebe, že se dá jako oni všichni pochopí, že je to lepší jít nejdřív do Termixu a pak do Valentína, protože je to z kopce. My to měli většinou naopak. Rozjezd ve Valentínu tak a v Termixu do fitka, já samozřejmě v obráceně. A to jsem ještě nechodil. No ale já chci říct k tomu Valentínu. Běž k mikrofonu, prosím. Promiň. Takže já jsem byl jednou ve Valentínu a šel jsem na záchod, kde byly tyhle ty okna a tak. No a co se nestalo? Oslovil mě tam pán. Přimočení. Už jako u toho pisoáru. U toho pisoáru. A já jsem ho znal. Ten pán byl Vietnamec ze Žižkovský večerky, kam já jsem chodil normálně nakupovat. A on byl jako vždycky na mě strašně milý a vždycky se na mě usmál a jako ahoj. No a teďka mi taky říkal ahoj a já tam s pérem venku. A on ho naštěstí venku neměl, nebo měl a nebylo to vidět, ale bylo mi to hrozně nepříjemný. A od té doby, to už je třeba 20 let, a on tam furt má ten krámek a furt tam je. A já vždycky, když jdu okolo, tak dám hlavu do země a běžím. No, jako vlastně nevím, proč mě to tak vzalo, ale asi jsem nechtěl úplně, aby mě místní prodavač večerky jako viděl tam u mušle. Já tam takhle tak si vybavil, že v Termixu jsem tam potkával učitele ze střední. To si děláš prdel, to je horší než vietnamský obchodník. To je, teď mi to došlo. Já už jsem jako tam a nebyl, bavili jste já už se, jsem na té škole nebyl. Jo, no. A kamarád samozřejmě, protože jsem to říkal, že jo, říkám, ty vole, tady je učitel ze střední. A to bylo hrozný, jakoby
prostě nevím, pán třeba kolem 55 let, strašně obrovský bago, břicho, jakože fakt obrovský. Teď jsem přemýšlel, co je bago, říkal jsem si jako péro, nebo? Ne, bago, jako fakt takový to, že sedíš a máš to převalený prostě fakt jako, když tam máš 3 míče. Okay. A neříkal jsi před chvílí, že v Thermixu byli lidi z Grindru? No, říkal, no. Ale byly tam i výjimky. No a stál tam vždycky na rohu toho baru. Jo. A kamarád vždycky šel kolem něho a vždycky říkal, pane učiteli, máte tady žáčka? Ježiš. A vždycky, ty jsi debil. A pak a dělal prostě, že nás nezná. Tak to je... Ale očividně si omotával kolem sebe nějaký zajíčky, protože tam vždycky a zvali je, víš co a to. To ty učitelé asi mají, to bylo v nějaký detektivce teďka, že prostě ty učitelé ze střední mají rádi ty mladý kluky. No, a přitom je to strašně jako zvrhlý takový, ještě když nás měl jako napravo. Tak se nebál, protože věděl, jak z toho ven. No, takže jsem říkal, no tak to je teda, takže to byl zážitek. A pak jsem se chtěl zeptat, na Thermixu vím, že pisoáry byly, že tam byl jako žlab a stálo se vedle sebe a močil si prostě, vždycky se jako cucnul mezi ty ostatní a tam si já vytáhnul... jsem rozhodně nedělal, já jsem vždycky čekal na kabinku. Já asi. taky, ale a nevím, jestli ve Valentínu bylo to samý, ale to není důležitý. Ve Valentínu rozhodně byly ty mušle, to si pamatuju. Jo. Ale asi tam byly, A já jsem jako přiznávám se bez mučení, že třeba u toho společného, u toho žlabu jsem jako se koukal vedle sebe, co tam kdo Fakt má. jo, tak já ne. Ze zvědavosti, ale většinou už jsem byl opilej. No to já už nevím, co jsem dělal, když jsem byl opilej. Jo, měl jsi nějaký oblíbený drink takhle v baru? Jo. Vodku s Red Bullem. Klasika, já taky. Protože byl nejlevnější a vydržel jsem dlouho. Ano. A častokrát se mi stalo, že jsme vlastně začínali tady doma v bytě, kde jsme vypili třeba 5 vodek s Red Bullem. Ano. Pak jsme jeli do toho Thermixu a tam už jsme si dali jenom jeden. To už stačilo. Vlastně jsem se poblil. Jako. No a vlastně jsme tam dost ušetřili. Já jsem taky jezdil tohle, a teda pil, protože ještě nebyla móda gin tonic. Aha. To až gin tonic, no, to je pravda. To až jsem začal třeba, když jsem byl, já nevím, před tím, jak jsem říkal, před tím covidem naposledy. A takže jsem pil tohle. A máš pravdu, že jsme se vždycky načali doma. Tam jsme většinou pili víno nebo něco takového. Ach, to je asi do dneška, je to třetraživý. Je, no. Ale pak vlastně fakt stačilo člověku jenom si dát pár drinků. On ani nemusel potom pít. No. A vím, že tam se jako minimálně vždycky za večer utratilo. Teď to bude asi strašně nízká částka, ale já tam třeba vždycky nechal třeba tak 1500 jako. No ono to bylo v té Což době, jako když jsme vydělávali 0,0 nic, veď. No. Je to ale mě teda nikdy nikdo nezval, bohužel. My jsme se většinou třeba, že krásný kamarád, hezčí, byl pozvaný, ale on řekl, já tady mám i kamarády. Se podělil, jo. A podělil tak se. To jste měli hezký. Takže jako vzal... To bylo jako, vidět, že jste jeli z Pardubic, no, že to byla taková parta, to tady v Praze se tak nedělal. Ale to se dělo, i když jsme už pak byli tady. Hele, a pak mám teda ještě, ať nejsme jenom na Vinohradech, jo, ano. Pak jsem jednou byl i Friends. Ve Friends a tam jsem byl na rande se svým tehdejším budoucím přítelem a já jsem byl strašně nervózní, takže jsem se strašně opil a pak se stala nevídaná věc. Já jsem začal zpívat na pódiu. Tam je karaoke. Totiž. Ano. A zpíval jsem Like a Virgin. A do dneška si pamatuju, že přišel, tam je asi nějaká služba, když to stojí za hovno ten zpěv, tak přijde a zachrání to. Aha, jakože co udělá? Přijde a zpívá s tebou. Je takhle. A já jsem měl úplně hysterický záchvat, že mě to kazí. Jo. A snažil jsem se ho jako dostat pryč. Skopno. No, nepamatuju si to, ale pak jsme spolu začali chodit, takže to asi dopadlo vlastně dobře. dobře. No. Nebo tě viděl bezprostředně jako přirozenýho? Ano, to je strašně velmi přirozenýho. No, to je hezký. No, takže to bylo tenkrát tam a přemýšlím, jestli ještě znám nějaký jiný gig, kam jsem chodil. Friends znám taky. Friends mi vlastně asi přijde z toho všeho nejhorší. No, z těch klubů. Mě tam trošku vadilo, že... To nemůžu říkat tady v Cukrlatech. Proč? Je to zvrhlý? No, je to takový... Tak to řekni nějak to opiš, neříkej to přímo. Opiš, no tak mě prostě vadilo, že tam chodí lesbičky, který mě nemají rády. Jo, ty máš s nima... Já s nima mám nějaký problém a oni na mě byli tam vždycky zlí. Když jsem zpíval Like a Virgin na pódiu. Lesbičanky. Lesbičanky jedny. Je pravda, že tam jich jako chodí hodně, no. Tam jich chodilo hodně, no. Nebo nevím teďka. Teďka taky nevím, ale je fakt, že jednou tam vlastně vystartovali to, co jsme zažívali my třeba v Thermixu nebo ve Valentínu, že tam startovali chlapi po nás, tak tam jako po kamarádce vystartovali ve Friends. No vidíš. Holky. Že jsem jim musel chránit vlastně. Šušmaré vlastním tělem. Byli zlí na ní jako. Hele, a pak si ještě pamatuju, to mě teďka napadlo, že když jsem byl na základce, takže už dávno, tak byl jeden klub, jmenoval se Pinocchio.
Jo, něco mi to říká. Nebyla to sauna? A to nevím, jestli tam byla i sauna. Každopádně to bylo, prosím pěkně, u Bulhara. Co to je, Bulhar? To je taková ta křižovatka nad Hlavákem, když jedeš na Žižkov. Jo, vím. Tak tam v takovém roháku to bylo. A to bylo, ale tam jsem nikdy nešel, protože o tom se říkalo, že tam chodí jako kurvy z Hlaváku lovit jako Němce bohatý. Jo. Ale ty jsi byl na základce. no a To už já jsi jsem ze věděl? Žižkova jako. Jo, takhle, ty jsi také zkažený. No tak já jsem měl spolužáka, který byl prostitut na Hlaváku. Fakt. Hm? A ještě žije? To nevím. Ale jmenoval se Ivan Špírek, možná nám někdo z posluchačů řekne, jestli žije. Dobře, výborně. Není to trestný? Jo, Já nevím. ale on byl i v nějakém tom dokumentu Mandragora, nebo jak se to jmenovalo. No tam byl. To si znám. Teda než bych tam Už to vystupoval. z něj leze. Ale já jsem ten film... Ne, ale tak tohle, Jo, to jsem viděl. tenhle klub teda ještě si pamatuju, no a jinak vlastně nevím vůbec. Aha. Já jako pak ne klub, ale že jo, Kvé kafe, jako No gay bar. jasně. A ten mám rád. Ten jako takový, jako dlouho jsem tam nebyl, ale mám... Pak bylo ještě něco nahoře za Mírákem. Nebo Budecká, někde tam. Tam mi teďka Míráku. říkal kamarád, že tam dělá jeho kamarád a že je to tam opravdu takový jako... 21? Klub 21? Možná. Jak se šlo takhle do sklepa? Jo, do sklepa někam. To dřív vlastnil Musil, myslím. Honza musel. On tam i dělával. Myslím, že Fakt? jo. Že to patřilo jemu. Zajímavý. No. No, protože je to tam hodně prasácký, jakože že kabinky a... Aha, tak tam... Ježiš. A- Ne, tak to není ono asi. Není ono? Ale tam nahoře byl ještě taky nějaký a tam jsme taky chodívávali. Ty si to vybavuje úplně. Fakt? Vrací se ti to? Jo, ale většinou to bylo právě jako typ, že to je rozjezd, Aha. kvéčko Jo. a tohle a pak se šlo třeba do Termixu. Termix byl nejlepší, to už jsme tady říkali. No. Byl sice jako vždycky malej, těsnej, ten parket No tam. právě, že byl těsný. A já si, pozor, já si ještě pamatuju, když si tam kouřilo. Já To si si taky normálně pamatuju. pamatuju, že jsem tancoval a u toho jsem kouřil a přišlo mi to Koho? hrozně cool. Cigaretku. To si pamatuju taky a pamatuju si i dobu, Kdy se kouřilo na pódiu Péro. Už byl zákaz a kámoš mě vzal do darkroomu, do kabinky, že tam říká, pojďme kouřit a táhnul mě do toho a já úplně ne, já jako nechci. Jo, takže že jo. když už se nemohlo ale ven, on kouřil jako cigára. Aha, tom no tak v darkroomu. Darkroomu můžeš dělat cokoliv, No. i kouřit cigáro, No. že jo? Hm? A tam všude takový jako najednou zvláštní jako tlumený, jako ten zvuk z okolí tam byl jedna. Aha. Takový jako slyšíš tam sem tam jako nějaký vzdechy, nevidíš tam vůbec nic. Ježiš, já bych chtěl, aby se rozsvítilo. A tam Najednou. fuj, tam bys viděl špínu a ty jsou sperma tam Ale to právě po říkal zemi. ten kamarád tady, že, Fuj, já že jsem to z toho savem vždycky- každý den jako To tam je uklízej. cítit, to tam je cítit. No. No, ale fuj. Jo, a pak vím, že ještě, já znám ten Žižkov, jako ten je asi hodně prolezlý, když tak nad tím přemýšlím. Protože tam je ještě nějaký sadomaso klub, jmenuje se to, nevím, jak se to jmenuje, ale je to nad kostelem nad Sladkovského náměstí. Ale to není jako pro geje, ne? Jenom. Je Alcatraz? právě. No možná Alcatraz, To je známý. ale ono se to podle mě přejmenovalo. Ale je to hodně jako Že jo. drsnej klub, tam jsem nikdy nebyl. No. Já ti říkám, já o těchto klubech nemůžu A co mluvit, bys tam protože já jsem dělal, nikde že jo? nebyl. Ale co bys dělal jako v Alcatrazu? Nebo v Sadomasu? Trestali by mě. Ty seš tenhle ten typ. No nejsem, no. No. Ale myslím, že by mě dali co pro to. Já jako možná bych se nechal, ale jako z oboje. Já jsem asi... jak Podle jsem nálady, jak si ráno vstaneš. No, ale já jako nemám na úplně bolest. Takže já bych se jako bál, jako abych jim řekl jenom, že možná mi můžu dát jako pohlavek. Ale to asi o tom to není, viď? Úplně bych to chtěl vidět, jako bych chtěl vidět, jak se rozvítíš v tom Darkroomu, tak bych chtěl vidět, jak ty přijdeš do tohohle Alcatrazu a řekneš, ale jenom pohlavek, prosím vás. No. A ještě jsem chtěl říct, že si mi vybavujou z Termixu ty úchylný pohledy těch jako pánů, který úplně nejsou tvůj typ, ale koukají, že vidíš, že úplně z očí jim Češí jako, chtíč. jo, že úplně strašně chtějí někoho ulovit, ale je to tak jako nechutný a slizký, že vlastně ti to je zlé z toho. Neseděl Zažíval jsem jsem tam taky- já náhodou. Že bych popisoval tebe teďka. Ale teď si dovedu Ne. představit, že tam takhle slizce sedím, jak už jsem starý. Ale určitě jsi to zažil taky, ne? Ale já si to nepamatuju, já jsem byl vždycky nametený a já jsem tancoval a bylo mi Já dobře. taky, ale pamatuju si to. Vůbec si to nevybavuju. A pak jako spoustu cizinců vím, že tam vždycky oslovovali Fakt? Jo. a jako já jsem říkal, no ty vole, fakt jako nebudu riskovat, jako, že bych šel tam. Vím, že mi někdo říkal i jeden ten cizinec, že má kondomy a gel a jdu s nima, to byli dva nějaký Izraelci, a jdu s nima na hotel. No, A že mají i šlehačku. Já říkám, ne, děkuju.
A pak za půl hodiny jsem koukal a už tam valili do někoho jiného. Říkám, tak jasně, přesně ten typ. On jim šlo o Ještě to, něco že jo. chytím, že jo. Hele, jednou jsem takhle byl, ještě to, jak se jmenuje takový ten klub? Jak je? Tak Pardon. Yes. My tady před sebou máme croissant, já už jsem to sežral a David prostě Já jsem na ně ten jenom sladký. kouká, no dej. Nebo ten slaný. Já jsem začal Dej si slaným půlku a pak se mnou. jsem, ne, já už jsem měl. Dej si půlku sladkýho. A tak co zbyde. Dej si. No, jenom jsem chtěl říct, že jsem jednou byl ještě v nějakém klubu, to se jmenovalo, no ne, to je, doteď je to klub normální. Je to vedle IPáku, jak je stanice tramvaje, tak tam je Roxy je dole v centru, tak tohle je Radost? Já si je pletu. Asi Radost. Asi Radost, ano. No, To jsem byl takže- taky. Takže, a tam totiž byly asi nějaký gay party tematický. Jo. Oh my gay? Ne, to už je modernější. Jsem tam byl asi dřív. A to jsem začínal možná, ne? Ale něco na ten způsob. Něco na ten způsob a Tam jsme se možná i potkali někdy. to je možný. Já tě mám zakodovaný, že my jsme se vždycky potkávali. Jak jsem na tebe čuměl mlsně ty vole v tom, Ne, v prostě Thermixu. v gaybarech. Je to možný. A že jsme jenom jako na sebe kývli, ale nikdy jsme se nebavili. Ale tady teda tu jednu návštěvu si pamatuju, prosím tě, protože já jsem byl samozřejmě zase už předpřipravený s vodkou a Red Bullem, takže jsem tam nastoupil a už jsem i tančil. Já normálně Jsi vždycky chodil sám. Ne, tak vždycky jsme s někým šli, já jsem se odpojil, protože jsem chtěl tančit a ostatní tam byli na lovu. No, ale mě tenkrát zbalil nějaký chlap. A on byl profesionální tanečník. A jak on to uměl, tak já jsem pojal jako přesvědčení, že já to taky umím. Takže jsme spolu jako začali tančit. A teď se kolem nás udělalo takový kolečko. A já jsem najednou Já to měl úplně strašný vidím. sebevědomí. A teď jsem začal dělat ty pohyby. Ale evidentně jako nebyly asi dobrý. Já to úplně vidím. A jako jaký pohyb třeba? Tak, My jsme to obsali. tak já nevím, třeba jsem za sebou tahal tu nožku tak jako lascivně. A on měl klobouk ještě. Mm-hmm. A já si pamatuju, že jsem mu ten klobouk bral a začal jsem se to tak jako nasazovat a sundávat, takový Michael Jackson. Jo. No ale rozhodně to bylo špatný. Ale jak víš, že to byl tanečník? No protože šel se mnou domů potom samozřejmě. Je takhle. No ale co je na tom nejvtipnější, že on nebyl vlastně jenom A tanečník. to byl Čech? Čech to byl. Mhm. A on to do dneška neví, jakože já ho znám. On je totiž docela slavný jako květinář. On má prostě slavný květinářství. A teď to možná, ještě, že to neposlouchá nikdo, tyhle podcasty. No takže teď už to ví a já vždycky, když tam jdu Jenom asi 1300 posluchačů, ale v pohodě. já vždycky, když tam jdu pro kytku, tak se modlím, aby si nepamatoval, Je že... to květinářství Pepa? Nebo Karel? Myslím, že s Pepou od Pepy jsem tančil, jo? Ne, tohle Tak bylo... Šablatura? Šablatura to tak. Ivana znám. Tak Ivana kdo jsem... to je? Jako je to známý květinářství? Mario Wild. Co to Znáš je? to? To neznám. To je květinářství? No, on má hrozně takový cool jako vazby. Je to ve Vinohradském pavilonu sídlí. To je teda takže přátelé, teď se teda podívat. Teď odložil normálně croissant. No ale on se mnou strávil teda noc a pak už jsme se nikdy neviděli, no. Takže Ale... klasika. Klasika, ale hezky jsme si zatančili. Já do dneška na ten tanec vzpomínám, to byl nejlepší tanec mého života, takový hříšný tanec. Protože jsme nikdy netančili spolu, že jo? No to, protože ty to neumíš, já taky ne, no. Aha, on je tady s baretkem. Je tam dokonce s baretkem, nekecej. No tak už je trošku postarší teďka, Je, no. ale dřív Ale byl to- cool. Jo, vypadá. Ale on asi není Čech, viď? Já myslím, že jo, že to bude jako jenom... Takže ty máš takovýhle s celebritama. No s celebritama, nevím. Tak to asi... Co je s tím režisérem, dá ani nevím to jméno jeho, tak já jsem... A to má nějaký divadelní, no. No, počkej, a z koho jsi potkal v klubu jako nejslavnějšího? Mareše? Fakt? Ty jsi potkal Mareše v gay V klubu? Thermixu. Tam Nekecej. chodil v tom čase, kdy Kožichovým chodil období. s Faltínovou. Aha, no tak to... Efektovali první ligu. No jo, no. A Zeťovou, to jsem říkal vlastně už. To tam byla... No asi a hodně častokrát tam byl ten, no, Mareš. Tak vidíš, asi vůbec nevybavuju, koho jsem To tak... je třeba tak rok 2016, 15, asi. Ale to tam možná i chodil Vaněk. No hele, ale furt naše jako gay kluby jsou prostě nudný, jo. Já chci říct, že jsem jednou byl, a to je třeba tak 10 let zpátky, jsem byl na Fashion Weeku v Miláně a
já jsem tenkrát neměl vůbec žádný peníze, jo? Já jsem byl strašně chudý, ale jel jsem na přehlídku Fendi a Prada, jo? Takže to bylo cool, ale musel jsem si zajistit ubytování. Takže jsem přes nějaký kamarády z modelingové agentury si zajistil u majitele modelingové agentury v Miláně bydlení u něj doma a oni mě za odměnu jako vzali do klubu v Miláně a bylo to úplně boží. Jakože... Atmosféra úplně jiná. Za prvé už to, že jsme tam jeli autem, tam všichni jezdili autem, i když potom chlastali a fetovali, tak prostě se jezdilo autem, tak to bylo zajímavý. A za druhý se tam platil vstup, což se tady nedělalo, že si dostal i kredity vlastně na pití, že prostě v tom vstupu byly třeba 2 panáky nebo 2 nějaký drinky, což když jsem neměl ty peníze, tak bylo dost vyčerpávající, ale jak jsem se tam dostal. No ale potom to bylo strašně takový jako exotický pro mě, že tam byli strašně hezký lidi, byl tam takový mix jako holek, kluků, trans různých lidí. Daleko od mikrofonu. Jo, ale no. A bylo to hrozně takový jako zajímavý vidět i ty její outfity. A jaký to byl rok? Jo, nevím, kdybych se podíval do mobilu, tak to najdu, podle mě je to tak 10 let. Jo. No, ale už, že na tu dobu už to bylo strašně jako... No a hele, bylo to super, že oni byli taková komunita. Oni tam evidentně chodili každý víkend a bylo to obrovský, to bylo jako v Kolbence, kdyby to bylo. Jo. A venku bylo to obří parkoviště, kam všichni přijeli autem teda. A potom z ničeho nic zhasli, všechno stichlo a oni pustili nějakou píseň, kterou já mám do dneška v mobilu a když mi začne náhodou hrát třeba v letadle a vedle mě někdo sedí, tak se bojím, aby to neslyšel. Já nevím, co to bylo za skupinu, ale jmenovalo se to VIP. Jo, já vím, ta je dobrá. No. Jo, já vím, to zpěvá taková když si černoška, VIP, všechno je zadarmo, nevím, ne, nějaká skupina. Aha, tak myslím. Hele, ale oni tam měli prostě nacvičený tanec. Celý ten klub začal tančit na tuhle píseň, jednu choreografii. To bylo tak dokonalý, že jsem si říkal, tyjo, já žít v Miláně, tak prostě sem chodím taky. Každý víkend. Fakt to bylo super. Takže to byl asi nejlepší zážitek z gay klubu, který jsem měl. Já jsem chtěl ještě říct, že vlastně já třeba v jiných českých městech jsem navštívil asi jenom jeden gay klub v Brně. No. A my jsme to nakousli u 0. epizody hodně, ale já vůbec nevím, jako, jak to třeba existuje v jiných městech. Třeba právě jako vím, že byl v Pardubicích, Ptačí klec se to jmenovalo. O tom jsem mluvil, no. A jinak jsme prostě jezdívali do Prahy. Já vůbec nevím, jako... A jo, dnes už ty kluby a bary jsou tak jako friendly, gay friendly. Právě, že už se... No ale jako když se chceš jako opravdu jako seznámit někde, tak musíš jít do té Prahy asi, no. Jednou v životě jsem se seznámil v baru a dopadlo to strašně. V Praze? No. Povídej. No... Vždycky jsem si říkal, jako, že seznamky jsou prostě k ničemu, nejlepší je reálný svět, že jo, poznat toho člověka reálně už v nějaké situaci naživo a první třeba týden, 2 byly super a pak se z něho začal klubat vlastně alkoholik a to, že se ho potkal v baru, asi nebyla náhoda, protože to pro něho byl jeho život, jeho svět prostě. Chodit každý víkend, každý pátek prostě pařit. A jsou takový lidi, kteří to tak mají podle mě do dneška? No, já bych už to nedal. Já nikdy bych to nedal. Už to nedal. Jo a teď mě napadá, víš, kam jsem ještě chodil a to nebylo úplně gay, ale já jsem chodil do Lucerny na 80s, to mě hrozně bavilo. Tam jsem nikdy nebyl. Tam chodili cizinci hodně a to bylo dobrý. A to zase kvůli tanci, protože prostě tanec je můj život, že jo. A vlastně co jako definuje jako gay bar? Jako chápu, že tam jsou gayové. No, asi, že se tam můžeš prostě uvolnit, že tam můžeš se prostě líbat na tanečním parketě. S mužem. No s kýmkoliv. Nebo se stejným pohlavím, jako. Nebo s kýmkoliv, no. Je fakt, že ale ono vlastně to postupně mizí, protože ty už se můžeš líbat všude, takže vlastně už není vlastně ten gay bar tak nutný. Tak asi, když má dark room, tak je to gay bar. Jo. A my jsme takhle chodili s kamarádkou tam a to vždycky tam jako ulevila nějakou týpka hetero. No, ano. Takhle. Hele, a zrovna dneska ráno mi jedna kolegyně bývalá říkala, nebo bývalá kolegyně, my jsme nebyli kolegové, to je jedno, říkala mi, že byla v gay baru na nějaký oslavě narozenin a že si tam našla partnera. No. Jakože oni tam prostě chodí i ty heteráci utíkat před tím reálným světem. Protože se tam bavějí, že jo, dobře. A protože se tam ta baví, energie. No a my jdeme do heterobaru. No a je tam ľudia k uzývání, tyjo. Ale neseznámíme se s nikým, manžela se tam nenajdem. To je možná lepší, hele. No.
A ještě hodně jako je tam jako taková dobrá hudba, že jo? Hrajou se tam takový ty klasický... No dobrá, oni by ti lidi vysvětlili, že už dávno ne. Tak pro nás, pro mileniály. Gerontofily? Ne, to je geriatrický mileniály. Jo. Ale gerontofil je někdo, komu ty se budeš líbit. Jo. No ty si drzej, ty vole. No. Jako jo, ale mě to vždycky bavilo, jako, vím, že v Termixu vždycky ty opruzlí ksichty DJ, jako že mu tam ukazuješ, co chceš zahrát. No tak já se nedivím, já byl taky o to. Protože jsem furt chtěl Lucinku, že jo? No, jasně. Ale byly ty český středy vlastně. Což jako nevím, kdo vymyslel. Český středy byly asi dobrý, já jsem na ně taky chodil, tam jsme se možná viděli. No, kdo jako chodí v týdnu do toho, do baru. Jasný. Ale já jsem chodíval, že jsem kolikrát pak jako šel buď rovnou do práce, anebo nešel, no, protože jsem nebyl schopný. Já jsem chodil rovnou do práce, to byly časy. A já jsem jednou zažil, že jsem měl 12hodinovou šichtu. No. Kamarádi mě vyzvedli v práci, někdy v 10 večer, šli jsme se rozkalit, zapařit a od 6 do rána jsem šel se rovnou do práce. Rovnou z baru. To si musel druhý den vypadat moc pěkně. Nedal jsem to v práci druhý den a někdy v poledne jsem už psal kolegu, jestli nemůže přijít vystřídat. Co jsi dělal tenkrát? Tenkrát to bylo v Tesku. Za kasou? Ne, shift leader. Jo. Já jsem dělal tenkrát, když jsem měl tuhle tu divokou noc, tak jsem byl na brigádě v drogerii a já jsem tam stál za pokladnu a já bych to nedal, ale my jsme prodávali takový jako bonbony pro tyráky. Jakože když jsou tyráci unavený, tak si zobli tenhle bonbon a ono to jako je udrželo při smyslech. Takže já jsem za tu směnu sežral celou tu krabičku těchto tyrákových bonbonů. Ale přitom člověk měl v sobě tolik Red Bullů přes tu noc a stejně bych spal jak špalek. To já si divím, že mě nedanila mrtvice nikdy. No, mě nemluv jako. Ale fakt, že vždycky to bylo překyselený to pití, že jo? Ale hele, do dneška bych si klidně dal Red Bull s vodkou. Já taky. Já jsem dlouho neměl. To rád. Já taky ne. To si příště dáme. To se na příště. Dneska jsme měli výborný večňák a příště to můžeme natočit 5 dílů na jednou. Red Bull s vodkou a vyrazíme do Vyrazíme? No vyrazíme. A víš, že tam budeme sedět jak ty oslizlí dětci jako budeme, na těch židlích. Protože příště budeme točit v sobotu zase a v sobotu to je nejlepší jít do gay baru. No jo, ale teď je třeba 7:30, jo, takže jsem velmi zvědavý, jak my to vydržíme. Že bychom si předtím dáchli. No. Dali si kyslík, kalciovku a vyrazíme. A hlavně si musíme odložit peníze, víš, že se tam platí vstup teďka do toho Termixu. No tak to je strašný. Berou karty? Nebo to taky to nevím, jestli berou karty. Hele, já jsem normálně nebyl v klubu tak dlouho, že vlastně nevím, jestli tam berou karty. A nejdřív zjistíme, jestli... To je zajímavý, vej, takže to už je hodně dlouho. Vím, že tam měl vždycky problém se signálem, ne? Na tu kartu, na ten terminál. Já nevím, já jsem tam nebyl. Že se vždycky musel tam do toho rohu, nebo já nevím. A tak snad nás budou zvat zajíčkové, ne? No tak to dost pochybuju, možná nějaký starý. Jako. No ale já bych šel normálně na nějakou českou diskotéku. A to je kde? No já nevím, to je ta středa, ne? Nebo myslíš, že už to padlo? Jo, ve středu v Termixu. No. Jo, já myslím, že českou diskotéku ta sobota, aby to nebyly nějaký nový hity, hele. To zvlášť. To já se nechytnu moc. To budou samý ty 2000. Jo. Spice Girls a takhle. To dám. 90ky. 90 ale česká středa by mě jako taky bavila, ale ve středu to bych si dal dovolenou další den. Podívej se mi do očí, ty naposled buď chlap, na to jsem tam tančil s tou cigaretou určitě. Já to úplně vidím. Já jsem si viděl vždycky u toho skla. Od toho zrcadla. A vždycky, když tam byly prázdný parket, jako když byl prázdný na začátku, kolem třeba půlnoci nebo jedný, tak jsem tam nešel. Ale pak když se to zaplnila a pak už v kránu. Já jsem podle mě byl, i když byl prázdnej. No, tak jsem to pak rozjížděl. Posilněný alkoholem teda. Tak samozřejmě. A jednou si pamatuju, že tam i to pódium, že jo? Tam se lezlo na pódium. Tam ano. Teda pódium. Malinká krabička. Pidi. Tam z toho padali lidi, že jo? A přemýšlím, že jsem tam jednou snad byl i na Silvestra. Což mohlo být dobrý. Myslím, že taky. Jo, taky jsme kolikrát byli. Ano, tam byli takový typ. Že jsme jezdívali na Silvestra, ano. Ale už po půlnoci. Že jsme oslavili půlnoc doma a tam jsme... To... Hele, ale to... Jo a pozor, a v Termixu se natáčelo i nějaký porno. Nekecej. Co jsem viděl, tak tam bylo ta ikonická taková ta černá dlažba, kachličky a obklady. Jaký gangbang? No, bylo tam, myslím, že to byly 3 týpci. A jako víc i z toho pódia, i z toho parketu. No to vidíš. Takže tam i tam natáčeli porno. Hele, a teďka jsem si uvědomil ještě, to jsem nezmínil, kousek vlastně v půli cesty mezi Termixem a Valentínem. Jmenuje se to furt Valentíno vlastně? Ne. No, tak tam. Je to Termax přece. Jo. Termix. A nebo nevím, jestli to ještě existuje, ale... Možná už to zaniklo. Možná tady probíráme věci, co už dávno nejsou aktuální.
Hlavně, že si tam platil kartou, ty vole. No ale chtěl jsem říct, že jsem jednou měl kluka, který byl jako asi tak o 5 let mladší než já, což v mých 25 letech bylo dost zvláštní a byl hrozně bohatý. On měl jako byt nad hlavním nádražím, jak jsou tam takový ty, víš, ty kostky. A je tam ten výhled na hrad, tak to mě hrozně imponovalo, že když jsem se ráno probudil, tak jsem viděl prostě to panoráma a říkal jsem si, tohle je to správný. Tenhle je kluk pro mě prostě. No, jenomže ten kluk pro mě se vyklubal z něj jako nějaký jako podvodníček takovej. A jednou jsme šli na rande a on říká, pojď, já ti musím něco ukázat. A právě někde na půli cesty mezi Termixem a Valentínem, říkejme tomu tak, byl další klub. Mm-hmm. A on mi říká, že ho kupuje. Cože? Jo. Tenhle 20 letý. Jo. A říká, že ho kupuje. A já si říkám, ten je dobrý, už si kupuje klub. Takže měl klíče, že jo, takže jsme šli dovnitř. On mě zatáhl do toho klubu, mělo to asi 5 pater. Dokonce i nějaká šmejchlovací místnost jako DJ, kde byly porno časopisy špinavý od spermatu. No, přesně tak. No a tak mi to tam ukazoval a říkal mi, jako, co tam plánuje, jak to bude dobrý gay bar a že tohle a tamhle to. No a pak jsme vylezli a byl takový, jako, jak on je šikovnej, víš, takový úplně jsem byl rozjařenej. No a přišli jsme k němu do toho bytu nad to hlavní nádraží a on mi říká naprosto vážně, no a já bych teďka potřeboval, kdyby jsem ho mohl jako tu nájemní smlouvu napsat na tebe. A i když jsem byl takový 20letý ucho, tak mi bylo jasný, že tohle asi nebude úplně jako OK. Nicméně byla doba, kdy já jsem mohl být majitelem gay klubu na Vinohradech. Ježiši. Než mě zavřou. Nepodepsal. A co jsem mu řekl? No, že tohle ne, prostě, že takhle. A pak jste se rozešli. Pak jsem jel jednou do Berlína a sebral jsem mu pár euro z peněženky a ujel jsem, a už jsme se nikdy neviděli. Proč mu sebral eura? Protože jsem neměl. Vy jste jeli spolu do Berlína? Ne, já jsem jel sám. Jo. Teda s někým jsem jel, ale potřeboval jsem, no tak když na mě chtěl ušít boudu, tak já jsem si půjčil, no. A už jste se nikdy nepak. Ne, ani už nevím vlastně, jak se jmenuje. A vizuálně bys ho jako obličej si vybavuješ? Ne. Taky ne. Ne, vlastně ne. To je zajímavý. Ale bylo to... A vlastně Ježiš, pak jsem si uvědomil, že vlastně i ten byt jeho byl vlastně jako nezabydlený. Takže víš, že to bylo fakt na mě možná jako zkoušel ze mě udělat nějakého bílého koně. Někde ty ho si od někoho půjčil. A to jsem byl hodně zamilovaný. No to já vím, že umíš. No. Nebo si myslím. Když někdo jako projeví náklonnost, tak já úplně padám, viď. No, takže málem jsem byl majitelem klubu na Vinohradu. Aspoň tak 2 hoďky, než a ten by stál za to, abych tam byl bordel mama, jako to byste koukali. To je hustý, to vůbec nevím, že tam něco takového je. No, hele, do dneška tam ten klub asi je. Je to přímo na zastávce naproti Vinohradskému pavilonu. Aha. Když teď o tom přemýšlím, to je úplně bermudský trojuhelník. Tam se mohl být klub, naproti má to květinářství, pak tam ten klub, druhý klub. A ještě moje babička bydla v Mánesce za rohem. No, takže byste měl kousek na obědy. Přesně. Nebo na snídaně. Nebo rovnou. Že bys to mohl jako propojit. Že máš jako takhle výhodný ty balíčky. Jako výborný to bylo, no. Budeme dávat anketku, jsem si vymyslel k podcastu. A anketka bude, kolikrát za tenhle rok, 23, jste byli v gay klubu? Tak já můžu... Bude tam vůbec. A tak, no. Já vůbec hlasuju. No, já vlastně mám taky vůbec, no. Nebo? Ani v gay kavárně, nebo tak si nebyl? V gayčku? Asi ne. Já taky ne. Asi ne. Ale jako chtěl bych tam jít, no, někdy. Třeba s tebou, nebo tak. Já bych taky chtěl jít. No, tak to musím nějak naplánovat. No fakt jsem nebyl. Ale až mi zaberou prášky na pleť. OK. Vyčné téma. Hele, máme 55 minut. Pleť bychom mohli probrat příště, že? Zázračné typy na uzdravení pleti. Příští téma, myslím, máme přetahování předkošky. To je ale zajímavý téma. To si vyžádali čtenáři. To jsem ti neříkal? Ne, to jsi mi neříkal. Aha, to je divný. Ty jsi se bál, že to odmítnu řešit. No, protože to bude i s fotodokumentací. OK, tak já nemám problém. Mně to jde jako, ale zažil jsem mnoho situací, kdy to nešlo a bylo to hodně nepříjemné, ale o tom můžeme povídat příště. Tak, takže takhle. Takže přátelé, komentujte, sdílejte, lajkujte. Žužlání cukrlat jsme řekli na začátku, vaječňák skvělej z Myšáka. Jo, to jsme dali reklamu, takže v pořádku. A my se asi uslyšíme až v novém roce. No takže vám přejeme krásné Vánoce, užijte si prosím vás veškeré koncerty, které pořádá Leoš Mareš, které budou do Vánoc.
Ano, že jich bude. Nakupujte koncerty, které budou po novém roce. Podpořte business Mimochodem, Leoše já jsem Mareše. dneska zakoupil vstupenky na, ne přes Leoše Mareše, jak se to jmenuje ten zpěvák? Já vždycky nevím, jak se vyslovuje. Troj. Já jsem dneska zakoupil 2 vstupenky na Troje, protože jsem se zaregistroval a mám přednostní nákup. Jo, ty jsi to udělal takhle? Až zítra začíná předprodej. Ty jsi to fakt takhle udělal. Jo, já jsem to chtěl, prostě ty lístky. No, ale teďka mi David řekl, že jsem divnej, protože jsem si koupil lístky na sezení a na tomto zpěváku se přece tancuje, takže... No, takže tak. Možná je dáme jako výhru do soutěže. Já půjdu asi si zatancovat před tu arénu. Takže tak. Tak jo. Tak čau. Mějte krásně. A zase někdy příště. Krásné Vánoce. Tak čau a příště zase všichni sejdeme se jako obvykle. Já přijdu s kytkou, tu máš všichni. A kytka bude vonět nezvykle. Mě poznáte, neboť jediný budu mít v kapse noviny. Já na hlavě budu mít čepici, kravatu a v ruce krabici. Tak čau!